Jak jsem dneska vyspala? Jako obvykle 3 hodiny, ale stačí to. To je v Písku normální? V barmanských kruzích. To jsi měla dneska k snídani. První jídlo dne je kafe a cigareta. Kanelky. Dáš si bonbon? Ne, děkuju. Maminky učily, neber si bonbonky od cizích lidí. Já jsem jako. Už se známe. Dáš si bonbon? To je tvůj podnik? Jsi na ní hrdá? To bude rok, začínám si zvykat. Je to náročnější, než jsem čekala. Můžeme ti nějak pomoct? O finanční stránce. Kolik bys potřebovala? Všechny peníze máte. Super, tak to uděláme potom. Jakýma ideálma jsi šla? Bavit se postu zaměstnanec, hlavně. Co máš na Písku nejradši? Málo mě šťástí, že o myší války. Hrozně si to užívám. Lidi. Toho konkrétně? Jak nejde doma. Kde se vidíš za 10 let? Doufám, že ne tady. Žiju v 6-letých cyklech. A pak jdu dál. 6-letý studie, 6-letý práce. Střední škola, 6 let. A jako vysokou jsi studovala? Gastronomickou. Zaříte tady? Něco málo. A máte sklep? Ne. Jakou kávu máš nejradši? Fletový. Jaká je nejlepší kavárna v Písku? Ta moje. Jak se jmenuje poslední knížka, kterou si přečetla? Národní přijde, Jarda Rubiš. Je to samý hrozně hovorově. Věty o 4 slovech sázený za sebou. Od kdy do kdy tady budou kavárny? Od 21. října. Tady bude nedělní workshop. Budeme se učit lézt s babičkama. Máme spoustu vlastních babiček. Máme jich teď 5-6. To ráda poslouchá. Svojí mámu. Chtěla bys někoho pozdravit? Ne. Měla bych říct, že svojí mámu. Ale poslouchám jazz. Krásnější spomínka. Na nějakého chlapa ze západky určitě. Trapný prázdniny babičky. Hraješ na nějaký hudební nástroj? Nikdy jsem se to nenaučila. Zatím si hraju s lidmi. Baví mě to, jak se zdá s lidma manipulovat. Jakožto barmanská úřední osoba má spoustu pravomocí. A ještě nějaký příklad? Před večer. Tady seš na trhne, co znamená svět a musí lidi bavit a je s tebe najednou někdo jiný. Proč jsem chodí na pivo? Asi za pivem. Jsem chodí 90% chlapů, to mám hrozně málo ženských. Já nevím, jak jsem si ženský dostal. A jsou tady někdy za výčepem a muži? Jeden, ale. Jsi šťastná? Jo. Já si jsem nejšťastnější. Kavárně na život. Oživit kavárnu, chtít do nich nový život, ukázat lidem, že to v nich žije.